Tak celou čtvrtku potřebujeme co nejvíc namočit. Namočíme. Ty vole, to nepůjde. Mami! Tak počkejte. Potřebujeme to mokrý štětec. A potřebujeme to mít fakt mokrý, protože pak se ta sůl, pak ta tam sůl bude k ničemu. Tak. Má jakou mám ještě můžu barvu? Musíš mít hodně mokrý štětecká, čím víc vody, tím lepší. Za chvilku ti bude stačit dokonce ho jenom namáčet do tý. A mám jako já. Ale jestli je teda nebe zelený, Kájo, tak to spíš jako můžeš do fialova, jakože je za fialovělý od tím, ale bude to anděl v nebi. Takže spíš tam nejde třeba fialovou nebo to, ale zelená teda se nevím, jestli je úplně nejšťastnější. Kájo, ještě mokří. Maši, když to budeš mít málo to, tak ta sůl se ti tam neudělá ti nic, jo? Tak vždycky tam, kde si to namočíš, tak si tam nasyp tu sůl, ne? To nic neudělá za vítko. Tak nasypal jsi to tam, kde si to měl suchý, ale pojď. Tak Kájo, sypej. No Kájo, podívej se, kolik tam má vody Kája, Kája, tam má úplně louži. No namáčej. Hrozně to rozmazáváš, Vašičku. Zkus dávat víc vody na jedno místo a pak si tam nasyp tu sůl, jako to dělá Kája. Tak, musíte si s tím pohrát. Tak, pak se ta sůl vysuší a tím, že... No, Kájo, tak to nedělej, ale to už je mohlo. Pacha, Vašiku, ať se pojde, pak se děje se Kája, aby se ti nerozpadla ta čtvrtka, jo. No super. Ohrát si s tím hezky, ano. Tady to máš takový ještě si myslím. Ale nechám to na tobě. Anděl v nebi, anděl v nebi. To Kájo, ale ty na to jdeš umělecky. Super. Tak, sypat sůl, nezapomínat sypat sůl, ano. Já jsem to udělal, když to na to je. Tohle to je Káje, že jo? Máte to na obrácení. Tohle bude Káje obloha. A tohle je Vašikova. Máte to každý jiný, ale ty to máš taky krásný, Kájo. Máte každý úplně jiný to? A vystříhněte si andělíčky, pak mu uděláme křídlo. Tak, pomalu. To budou andělský křídla. Tak, hezky pomalu, nepospíchej. Dá to práci, vy. Mami. Ano, uka, jak se ti povedlo tobě? No dobrý, tak ještě druhý křídlo. Tak. No, to hezky doladíš. No, teďka druhou ruku. Musíš tu ruku natřít, aby si tam to křídlo teďka zase nalepil. Je to natření pořádně? Jo. Teďko to já. Tak jedno křídlo máš. Tak dej si ho k těm tečkám, jak jsi to připravil. No a teďka si tam zkus dát toho anděla na to. Bacha, máš tam bordíla. No ne, tak musíš asi tu hlavičku dát k tomu, že jak jsi to připravil předtím, no. Super. Tak, každý prst pořádně, ať ti to drží hezky, jo? To prožíváš, člověče. Tak, super. Tak to lípni. Tak, prostředníček. Máš tady. Tak, pořádně ho napadí drží. Musí to vydržet, jo? No a tak, Karla. Kde jsi? Můžeš se usmát?
To je hezký od té soli. Oh, moc hezký. To je stejně zajímavý, co udělá ta sůl, veďka, jo.